škoda. Tu chybí panáček. Tu chybí háček. Tu nic. Tu málo sezení. Tu málo hraček. Tu taky málo hraček. Tu chybí místo. Taky už tě někdy napadla nějaká malá věc, která by tobě a tvým spolužákům mohla zpříjemnit čas ve škole? Teď máš konečně možnost to změnit. Magistrát města Chomutova letos vybral naší školu, aby se zúčastnila takzvaného participativního rozpočtu, i když název zní poměrně složitě, což je. Je to naprosto jednoduché. Ty něco navrhneš a vedení školy to společně s magistrátem obstará. Stačí pouze vymyslet svůj vlastní projekt a přihlásit ho do soutěže. Z té se pak vyberou ty nejlepší. Projekt musí splnit několik podmínek. Jak přihlásím svůj projekt? Je to jednoduchý. Zadáš webovou stránku školy a klikneš na tenhle odkaz. Klikneš na podat návrh a začneš vyplňovat. Nakonec přidáš pár fotek, místo, kde chceš, aby to bylo, fotku nebo obrázek věci, kterou chceš, aby tam byla. Ideálně přidej i odkaz na stránku, kde bys to chtěl koupit. Víc ti ale sdělí tví spolužáci ze školní rady. Super navíc je, že pokud si nejsi jistá, tak se vždycky můžeš přijít poradit se svým třídním učitelem nebo zajít za paní učitelkou Pravdovou, která má projekt na starost. A to je jako všechno? Jasně, musíš si dát ale pozor, projekt musí splňovat několik základních požadavků. Přihlásit svůj projekt můžeš od 1. do 29. listopadu a jde to pouze elektronicky přes zmíněnou stránku. Finanční limit pro naši školu je 50 000 korun. To je obrovské množství peněz, ale dej si pozor, ať tvůj projekt tuhle hranici nepřesáhne. Musíš počítat taky s dopravou, montáží a dalšími výdaji. Když to bude víc, tak by nám ho automaticky zrušili. Navíc je to částka pro celou školu, takže se neboj zapojit i daleko levnější projekty. Čím více jich podaří, tím lepší to tu bude. Až budeš vyplňovat dotazník, nezapomeň už předem přemýšlet, zda tvůj projekt splňuje pravidla bezpečnosti a neporušuje školní řád ani zákony. Nezapomeň přidat fotky, obrázky nebo videa, abychom věděli, jak tvůj projekt má vypadat. Čím konkrétněji to popíšeš, tím větší šance je, že tvůj projekt projde. Přihlásit projekt může každý žák naší školy. Doporučujeme poradit se i doma s rodiči. Tak se na chvíli zamysli a přihlás svůj projekt. Lodísek! Lodísek, hi guys!